ať už je to jak chce, já jsem vždycky velmi rád, když ta výstava je kurátorská, to znamená, že kurátor si vybere ty předměty, ta umělecká díla a pak s nimi pracuje sám, protože já se domnívám, že nejsem schopen překročit svůj stín a tu nad tou svojí tvorbou zkrátka nemám nadhled, jako bych měl nad tvorbou někoho jiného. Když jsem byl vlastně v skladišti uměleckých děl Václava a vybíral jsem věci pro tuhle výstavu, tak se mi otevřel kýsi jako mikrovesmír věcí, které se nám otevírají každý den. Některým rozumíme, některým ne, ale všechny tady jsou. A některé části toho skladu, teda toho mikrovesmíru, se jaksi hraničily nebo se prolnuly s mým vlastním myšlením, s tou krajinou myšlenkovou, kterou každý má. A právě tyhle hranice jsou ty objekty, které jsem vybral pro tu výstavu. Vlastně dva ty objekty drží jenom silou vůle, takže to je první zážitek, navzdory fyzikálním zákonům, to potom uvidíte. A ještě druhý, k tomu názvu výstavy, která se jmenuje hashtag Cool Painting, jsem chtěl říct, že když jsem trávil čas v tom Vaškovém skladu a pak jsem najednou narazil na tu krabici těch objektů, který jsem posléze vystavil a který ke mně vlastně tolik promluvili, tak se potom na zdi na dobu pár vteřin sotva postřehnutelně objevily slova hashtag Cool Painting. A tenhle mystický zážitek vlastně dal název celé výstavě. Takže já to otevřu a prosím, vevnitř je takovej bílej koberec, tak tam prosím nechoďte, před těma dveřmi je takový místečko, kam se dá stoupnout asi dva lidi, tak když tak nechoďte dovnitř, aby se to nepošlapalo. Takže bude na to fronta jako na... No. No a Václav Sika ty předměty, které tam potom uvidíte na té výstavě, nachází tak, že se toulá po truhlárnách a nachází zbytky dřeva a nějak v určitém poměru intuice a rozumu vybírá některé, ty pak nabarvuje a některé i lepí dohromady. Ale vlastně ta interpretace tam chybí, jemu se ty úlomky, ty abstraktní úlomky líbí pouze nějakou kouzelnou nahodilostí, kterou v nich vidí. No ale já, a právě proto jsem je vybral, jsem v nich neviděl pouze tuhle non-objektivní formu, ale taky se mi zdály určitým způsobem ezoterické, nepřišlo mi to jako nahodilá věc, ale přišlo mi to jako předmět, který je výsledkem nějakého dlouhodobého a trpělivého hledání kompozice, formy a ideje. A právě ta instalace, která byla mi svěřena celé od Vaška, tak představuje to pole, kde se spojily ty předměty jeho a s tou mojí interpretací. Takže doufám, že tam budou vidět i nejenom ten abstraktní význam, který se na tom dá číst, ale taky význam nějaký posunutý, určitý magický, bych řekl, taková ezoterická absurdita. A to si myslím, že je vlastně na celém umění hezké, že nejenom tyhle objekty, ale i další věci jsou univerzální právě ve faktu, že jim můžeme přidělovat různé významy a že v sobě zahrnují pojmy, které se nemusí vůbec na časové ani geografické rovině protnout.